tohle je podle pravdivého příběhu. Marca, Honza, Emil. A ještě někdo. Asi nějaká jízda. Ano, byly tady závody. Máš pravdu. Tady se zísalka, no. Ale tady je krásně, viď? Je to nádherně, já to mám rád. Taková pohodička. Pianko. Pianko, no. Na my, Pianko. Pianko, pomal. No tak jsem málo spal, tak jsem si dal dneska docela rychtu. Zima, ještě jsme si dali limo.